Ale dávám pěkně. Je moc rychlá na ní, fakt moc. Lehká, rychlá. Jo. Ty lež. Kam jdeš? Pro klacek, dobrý. Jak na ní packuje. Benny je takový policajt tady spíš. Ale že by si hrála taky, Benny? Radši ne. No. Chceš mi oba dva mrtí nebo jenom jednoho? Tady do něj hustě teda. Dost, no. Má to i zvuk ten foťák nebo ne? Jo. Jak pořil slunce. Tak je hodná holka. Hlídej je, hodná holka, hlídej. Ještě vytaž toho nějakého středně velkého psa na hraní potom. Hodná holka, tak je moc hodná. Já vím, počkej, já vidím, nějaký taky není. Pojď ven mě. No poběž. Tak je hodná holka. Dones mi ho. Benino.